Vítám vás, vážení a milí, u dalšího dílu exkluzivu. Za okny tma, v obýváku útulno, zkrátka taková malá noční pohoda. Ale za chvíli přijde hurikán. Ne, nebojte se, to necituji varování meteorologů. To se jenom snažím naznačit, co se tady bude dít. Přesněji, kdo nás zavede do let, když jsme u jeho písniček snili o tom pravém. Ach jo. Určitě máte několik tipů. A teď se tedy dozvíte, kdo bude dnešním hostem exkluzivu. Kde pak Kličkovaná? Dalibor Janda se se svojí manželkou seznámil za mnohem prozaičtějších okolností. Se mi přepadla záchodě dámským a od té doby jsme spolu. No. Dcera Dalibora, Jiřina Anna, je důkazem toho, že pokud by děti dělali jen to, co je baví, na klavíry by dnes neuměl nikdo. Já jsem vlastně úplně od první třídy chodila na piano, což popravdě mi moc nebavilo. To se trošku byla donucená. Jeho chraplák v kombinaci s dlouhými vlasy a chápavým pohledem měnil racionální ženy v rozechvělé faninky. A ze soudruhů dělal ostražité strážce morálky. Působil totiž tak romanticky a přitom tak nesocialisticky. Naštěstí faninky zvítězily a jeho popularita likvidovala zavedené pořadí různých anket. A velmi oblíbený je i dnes. Přichází Dalibor Janda. Ahoj, Dalibore. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Děkuji, ta je krásná. Podívej se, jak se ke mně nádherně hodí. Já jsem s ní takhle počítal. Posaď se u nás. Srdečně tě vítám. Mám velkou radost, že jsi přišel do exkluzivu. Tak já jsem rád, že jsi mě pozvala. No, já bych ti teď moc ráda nabídla jahodový koktejl, ale myslím, že z toho jsi už odrostl, takže si dáme radši bublinky. Co ty tak na, to? Na zdraví je to určitě lepší tohleto, než koktejlem si ťukat je asi takový, to by nebylo. Ale jahodový koktejl je taky zdravý přece. Tak možná i zdravější. Jahodový koktejl, do sklenic proudel tek. Jahodový koktejl. To byl tvůj první hit, dá se to tak říct, jahodový koktejl? To bylo v době, kdy jsem chtěl už praštit s muzikou, že už to dělat nebudu. Jak to? No, bylo 13 let po tancovačkách, po barech. Švýcarsko, Německo, Rakousko jsme jezdili jako s kapelou a tak dále, všechno možný dohromady. A vlastně, když jsme se vraceli v 82. roce z Německa, tak vlastně jsem se zpátky a byl jsem tak znechucený ze vším už s tou muzikou. Ty jsi nechtěl už pokračovat. Jsem nechtěl pokračovat, tak jsem si dal půl roku oddech a tak jsem vymyslel tu písničku Jahodový koktejl, který vlastně tak nějak trošku jsem se setkal s Honzou Krutou, s mým textařem, a potkali jsme se právě v Koruně na Můstku a, dali a oba si... dva jsme si dali Jahodový koktejl a já jsem mu dal demosnímek písničky na kazetě, aby na to napsal text. Aha. A on mi volal druhý den a říkal, člověče, co kdyby se to dalo Jahodový koktejl. To byla taková inspirace. Takže proto jsem k tomu chtěl takhle oklikou dojít. To je hezký. Pojďme k těm úplným začátkům. Zkrátka, jak k tomu došlo, že tě ta muzika tak chytla? No, rodinný prostředí nebo v páté přátelé? Třídě na základní škole. Prostě jsem chtěl pořád kytaru. Já jsem hrozně zbožňoval Valdu Matušku a byl to taky můj ideál, taky ten chlapák, taky ten správný chláp, jak zpívá a všechno, taky ten projev jeho, tak se mi to hrozně líbilo. A tehdy jsem chtěl kytaru, naši mi nechtěli koupit, protože říkali, že na to stejně nebudu hrát. A babička mi koupila kytaru pod stromek. No. Tak jsem začal chodit do, na Lidovou konzervatoř, na hudební školy v Hranicích na Moravě, 4 roky, až do 9. třídy, a pak jsme vlastně v té 9. třídě už jsme zakládali kapelu, tak jsme si hráli pro sebe a po sklepích a tak, no. Založil jsi kapelu a jak to bylo dál? Začali jste jezdit po tancovačkách? No, my jsme v 69., 68. založili kapelu jako, a hráli jsme samozřejmě do vojny. Já jsem v 72. roce nastoupil na vojnu do Košic. Pak jsem se vrátil zpátky na tu Moravu ještě a do 77. roku jsme hráli na takovým, tady se říkal, na čajín. A tam přijeli z Prahy takový známý od jednoho kluka z Hranic, který na nás chodíval pravidelně.
a začali, hele, v Praze mi tam známe a lidi, já tam budu natáčet desky a všechno. Tak mě tak trošičku jakoby nalákali do ty Prahy, zajistili mi zaměstnání v Praze na Ruzyni, na letišti. A neměl jsi nic jistýho ještě? Ne, jako, vůbec, že jenom to mi takhle řekli, jako já jsem tam v Praze nikdy nebyl předtím. Jo. Ano. Uklízeli jsme dráhy před startem letadel, to znamená takový ten sníh a prostě, aby mohli přistávat. A teď jsem prostě tě měl schůzku jakoby v podstatě s těma jakoby klukama, s kterýma jsem tam hrál, jsem zjistil, že oni nemají ani aparaturu, nemají nic, nikoho neznají. A pak byla taková náhoda, já jsem dost často potom chodil do Dranci na Černém vrchu, tam hrála kapela. No a kamarád tam chtěl zaspívat tehdy 30. narozeninám. A chtěl, abych mu zaspíval, a šel za tím kapelníkem a on povídá, no tak ať si pan zpěváček zaspívá, ho necháme, ne? No a já jsem tam zpíval Only You, tedy písničku takovou známou docela. No tak jsem to odspíval, tam lidi přestali tancovat, koukali, kdo to je, jak dospívá, protože by tam nikdy neslyšeli. No a on pak volal na ubytovnu a chtěl, abych zaskočil za zpěvačku, která mu onemocněla, abych tam hodil. To byly nějaké ty začátky, kdy jsem poprvé se objevil na těch pódiích a mezi tím jsem hrál s hardrockovou kapelou ještě a tak dále a tak dále. No, takže to nebylo vůbec jednoduché, to jsi se opravdu od píky musel pomaličku posouvat dál a dál. Co tomu říkali vaši, když jsi se takhle utrhl? Vůbec co tomu říkali jsem, tehdy, když jsi jezdil s kapelou? Já jsem přijel domů a to a říkal jsem, jak se mi daří, jak už všechno, jak to tam rozvíjí, někde v Praze a přitom nic, že? Takže celkem v pohodě, no a seznámil jsem se náhodou s Honzou Krutou, kterou jsem pouštěl z ty demosnímky a měl jsem výhodu, že jsem vlastně za celou tu éru měl v šuplíku asi 16 písniček, který jsem měl naskládaný a udělaný a potřeboval jsem k tomu akorát seriózní, normální, dobrý texty, protože dřív jsem si ty texty, taky ty přiblblý texty svoje skládal sám, které byly tak jako přihlouplé o lásce, takový ty, jak člověk skládá prvním svým nějakým láskám a tohle. Miluji tě, moje kotě. No, to byl jsem měl text třeba, má drahá láska, mám tě rád, já tebe jistě, ty mě snad. Já přijdu k vám, pál polipku ti dám, že jo, takový bloboviny. Že hezký, jo? Ty přece zjistil. No, dneska jsou zase takový podobný texty, jako používají. A vlastně to byla taková náhoda. No a to jsme došli k tomu jarovým koktejlu, který náhodou vzniknul a pak už to. Pak už si to rozjel. Už to jelo. Začal si dělat televize, rádia, začali tě zvát do pořadu. Hodně jsme udělali druhý single, hráli jsme Kličko, no, už jde do Kaskade a tak dále. A to bylo už jenom, a pak chtěli první LPčko, první desku. Na tu jsme točili vlastně v 85. roce, kdy už jsem vlastně měl 6 singlů, jo. Tyhle tvoje velký hity, který si všichni pamatujou a zpívají si je dodnes, jsi měl už hudebně tehdy v šuplíku, nebo některý z nich? Myslím, že tak 70%. No. Takže čekali vlastně na svou slávu. No a čekali na textaře nějaký, no, protože já jsem to pak záměrně Honzovi Krutovi nespíval v té podobě s tím textem jiný, tak jsem mu to naspal svahilsky, jak se vždycky říkáme, aby ho s ním nemát, no a on to vlastně, některé texty nám vyšly na časově, si myslím, že dneška to celkem jako v pohodě, no. Ty jsi pak zažil opravdu obrovskou slávu, dokonce jsi byl 3x, jestli se nemýlím, Zlatým slavíkem, porazil jsi 3x za sebou Karla. Ano. Já jsem udělal 4x. No. 4x vlastně. Jednou 4x, protože jednou Petr Naď byl první, já jsem byl druhý a byl třetí, tak ano. To bylo ještě rok předtím. Takže. Jaký to bylo? Tohle obdobně. Příjemné. Jsem na to hrdej. No, bodej mi ne. Ale jako aspoň teď si spousta zpěváků vědomuje, jaká to byla makačka. Jako, jak člověk mají první, druhou desku a tak, takže si vždycky říkám, jak si to ty pitom člověk. Když se vrátíme zpátky do toho období tvý největší slávy, co tomu říkala rodina, když třeba faninky šílely, protože ty jsi měl určitě za období své kariéry obrovskou spoustu faninek. Já si na to už ani moc nepamatuji. Nelží. Já tam nesmíš mluvit, to bylo složitý. A když takhle řekneš faninky, tak to není tak jednoduchý. S faninkama si začínat jakkoliv. Už jenom i kamarádsky, jo. I pozvat faninku na kafe, sednout si opravdu o něčem. Je to zavazující a nikdy nevíš, co ta faninka na tebe chystá. Můžu říct, že spousta jich bylo takových, kteří vlastně mi pomáhali s různýma věcmi. Já jsem třeba podpisoval ty fotky, to byly třeba 200 dopisů měsíčně, že jo. Takže to, měl jsem na to určitý lidi, faninky, kteří mi to pomáhali jako zpracovávat a tak dále. Takže přece jenom k něčemu to bylo dobrý. A většinou ty faninky se dokonce jako i znali s mojí manželkou a někdy čekali na schodech doma, když jsem ještě byli na Letné, tak jsem pak řekl ženě, ať jim uvaří kafe nebo čaje a v podstatě tak jako tak bylo to i někdy takový trošku srandovní, no. Tak já si zase vážím, že
takovou tu dobu se mnou vydržela, že to tak nějak se mnou zvládla. Máš krásnou a moc milou ženu. Vy jste se poznali v době, kdy ten tvůj nástup slávy přicházel, nebo ještě předtím, ještě když vlastně ty doby byly poměrně těžké? To jsem už hrál takhle s těma kapelama, ještě jsem dělal na letišti, no a bylo to taky těžké rozhodování, prostě asi možná především pro ní. A protože na tom letišti, já jsem byl na ubytovně, tam bylo asi 160 ženských a asi 30 kluků nás tam bylo. Tam byly letušky a to všechno prostě, takže my jsme tam byli docela zajímavý, mají ten život tam byl bezvadný, že jsme ani nemuseli kam chodit, jo. No a tam jsem vlastně mezi jinýma poznal můj ženu, no a ona mi ani moc tak jako zájem zpočátku neměla, jako jsem vždycky zvala ty mejdany, ona nechtěla, i nepřišla, no. Tak se mi přepadla v záchodě dámským, no a od té doby jsme spolu, no. Ty jsi zažil období obrovský slávy, pak se přiblížily nějak ty 90. léta, myslím, že všichni v branži zažili takový odliv, nebo takový, dá se říct, možná období nějakého neúplného zájmu. Jaký to bylo pro tebe, jak jsi se s tím vyrovnával? Tak já jsem udělal pár jako takových zajímavých otoček. Já jsem samozřejmě, no sranda jenom v tom, že já jsem půl roku před revoluci byl nesocialistický zpěvák, že jo. Kdy jsem dostal dokonce dopis z vedení Československé televize, že můj vzhled deformuje socialistického člověka, že jo. Tak to bylo půl roku před revolucí a půl roku po revoluci ty sami lidi, někteří o mě říkali, jak jsem nomenklaturní zpěvák, jak jsem nahrábal za komunistu. Ono se mi hodilo, protože já jsem vlastně byl takový ten poslední zlatý slavík, takže se k tomu přidala taková ta česká závist, takový to, no tak teď. No a já jsem také po té revoluci neměl povahu na to, abych brečel nad rozlitým mlíkem, abych říkal, že jsem nemohl říkat, že jsem se měl blbě a že jsem v podstatě nechtěl zpívat to, co jsem zpíval. Jsem naopak dělal to, co jsem uměl a chtěl jsem zpívat o lásce, o ženských, o životě, o tom, jaký je. A nikdy jsem se za to nestyděl, nestydím a jsem hrdý na to, co jsem udělal v životě. A myslím si, že takový jsem a tak jsem to chtěl psát, tak jsem to chtěl zpívat lidem a o politice jsem nikdy zpívat nechtěl, ani mi to nenapadlo nikdy. Takže zůstalo to tak, jak to je. Dneska se mi to vrací v dobrým a jsem rád, že jsem nad každým textem proseděl hodiny a když jsme se hádali s Honzou Krůtou o blbých slovíčkách a o tom, že to všechno bylo k dobru věci. Ono už je to taky nějaký pátek od toho období, který jsem zmiňovala. Za tu dobu si najezdil spousty dalších koncertů a máš velikánský úspěch po celé republice. 4300 koncertů jsme odjeli 83. roku. Tak. Takže to docela darda. A tak jako je to docela příjemný a když si člověk jako uvědomí, že vlastně si to z 90% jako psal sám a že jsme na tom seděli. Že si to i organizuješ všecko sám. Tak já si dělám i vlastně tak nějak ty koncerty. Já nejsem takový ten člověk, který by někdo postavil na značky a to. Mm-hmm. By mohli někteří režiséři, kteří se mnou dělali jako... Mm-hmm. Máš prostě svůj názor, no, to je správně, já myslím, že tohle je na tobě právě ceněno. Já mám problémy, jako já bych si nedal představit, že bych zpíval nějakou arii v těch muzikálech, já si to nepředstavím. No na to jsem se tě chtěla zeptat, jako jestli máš nějakou zkušenost muzikálu. Neumím si to moc představit. Jednou mi Kruta tak nějak přemluvil, abych šel na nějakou zkoušku do jednoho, já to nebudu jmenovat tady, tak jsem tam přišel, zkoušel jsem tam. Už mi bylo divný, že pořád říkají, hele, tam svítí na tebe světlo, jinak tam tohle, posuň se tam, mohl by si jít tam trochu doleva, doprava, tak už jsem začal. Už se ti to nelíbilo. Co tady vlastně? A pak jsem začal kousek zpívat z toho a tam seděli v publiku na zkoušce nějaký lidi a tam nějaký kluk zakřičel, vole, zaspěj Hurikána, ne? A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že tam jako fakt nepatřím, že jsem takový ten samorost, který má svůj nějaký možná repertoár, který v podstatě už je takový jako se mnou spjaté a všechno, že ty lidi nechtějí ode mě slyšet nic jiného, než to, než to Kličkovanou a než to Gracie, než to Hurikána a Kaskadéra a takové ty věci. Říkal si Hurikán, luk jako ty, motorka vzlét vlastní, když to stál slib. Dneska se nestaráš jenom sám o sebe, o svoje hudební vystoupení, ale taky o svoji dceru, která jde v tvých šlépějích a velmi úspěšně. Doufejme. A já jsem moc ráda, že ji tady můžu dneska přivítat a popovídat si s ní i s tebou najednou. Dalibor Janda vám za chvíli ještě vyzradí, jakým jídlem by ho žádná faninka nikdy neokouzlila. Já se děsím třeba takového, že bych třeba celý život jezd nějaký semínka, nebo nějaký klíčky, nebo nějaké tyhle ty voloviny. Tak to tyhle lidi, kteří to jí, tak bohužel nechápu, co z toho života mají. Táto, máš tady dceru. Přichází Jiřina Anna.
Ahoj. Dobrý den. Moc tě tady vítám. Ahoj. Pusu. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den, pane. Neznáte vy se náhodou od někoho? Trošku. Podle vidění tak jako. Jiřina Anna. Radši Jiřina nebo Anna, který jméno častěji používáš? Tak Jiřina. Jiřina. Jiřo, brala si to jako samozřejmost, když jsi vyrůstala, že půjdeš tímhle směrem, nebo si spíš vzdorovala? Já jsem vlastně úplně od první třídy chodila na piano, což popravdě mě moc nebavilo. To se trošku byla donucená. A to mě moc nebavilo, to jsem trošku brala jako takovou povinnost, ale zase na druhou stranu dneska jsem docela ráda, že aspoň nějaký základy si dokážu zahrát. A pak jsem začala hrát na kytaru a přitom jako zpívat. Ale všechno při škole, nikdy jsem to nedělala jako na konzervatoři, jenom tak mimo. Tam jsem chodila jenom zpívat, takže jinak mám vystudovanou ekonomiku, takže ne přímo hudbu. No a když už jsi dělala svoji první desku, tak to už si věděla, že teda asi se budeš chtít zpěvu věnovat profesionálně, že jo? No, je pravda, že jsem musela nejdřív dostudovat a odmaturovat, to byl takový základ, že jsme se do té muziky jako dřív podmínka, jako byla to taková podmínka. Takže jsem teda nějak odmaturovala, nebudu to nějak jako víc jako rozpitvávat, ale odmaturovala. A pak už jsme se do toho vlastně pustili a vznikla deska Tvář, která byla první a takový první videoklip a ty první zkušenosti, ať už pódiový, klipový, všechno to bylo takový pro mě nový, ale dneska už samozřejmě v tom, jako, jak táta říká, vidím taky sama určitý jako chyby. Mám pocit, že teďka teprve ty desky začínají mít takový ten ráz, jak bych to chtěla dál i vést tomu muziku. Dá se říct, že vlastně táta ti pomáhal a jdeš v jeho šlépích. Nebylo to tak, že si za každou cenu se chtěl od něj nějak odtáhnout od osobně, tak jít si jenom svou cestou. A mi nikdo neříkal, no jo, myslím si, že to ani dobře nejde. Já dosleduju lidi, kteří jsou ve stejné pozici, jako jsem já, že mají slavní rodiče a dost dobře nechápu ty, kteří až moc vzdorují, protože se tomu stejně nevyhnou. To je zvláštní, že? Takže já to tak neberu. No a myslím si, že každý z nich, kdo řekne, že jim vůbec nepomáhají, tak prostě svým způsobem trošku jako, že nechci se nikoho dotknout, možná ne všichni, ale už to jméno nám dává do vínku něco. No, určitě. A už i kvůli tomu nás někteří mají rádi a někteří ne, což je takový krutý, ale tomu se nevyhneme, prostě někdy si člověk nemůže myslet, že se zavděčí. Ale zase ta druhá strana je taková, že možná máme tu cestu, takový to zázemí je hodně důležitý, že ty, co ho nemají, tak to mají možná ještě daleko těžší. Schválně, jaký máte názor dneska na všechny ty talentové soutěže? Mě to trošku připomíná zábavnou formou přehrávky jako za minulý době. Seděla porota nějaká, jo. A já jsem zpíval tu porotu a postavila se nějaká porotkyně, která zpívala vážnou hudbu a říkala, pane Janda, vás přerušuju uprostřed písničky, nemáte náhodou nemocný hlas? A já jsem říkal, možná mám, ale rád zpívám, že jo. A tím pádem jsem skončil, že jo, ale v podstatě znechutila mi to na nějakou dobu, zaplať pánu, že jsem tak jen samorozně, že si to nenechá znechutit. A já si myslím, spoustu těch lidí, kteří tam zaspívají, mají trému. Show porotci si dělají z toho srandu, za slušný peníze, v podstatě si s nich dělají srandu, tak si myslím, že spousta odraději, možná ty, které by byly později dobrý, tak se na to vyprdnou. A takový ty, co to třeba i vyhrajou, stejně je čeká ta doba jednoho, dvou let, já bych jim přál, aby to trvalo díl, ale v podstatě bez repertoáru, bez takového toho imiče, bez toho charisma, musí člověk vědět, jak vypadá, jak se jmenuje a co zpívá. To musí být tři věci dohromady. A teď se podíváme na to nejzajímavější ze sedmičky. Herečka Dana Batulková konečně přiznala sedmičce, jak je to s její údajnou nenávistí ke kolegyni Veronice Žilkové. A prozradila zároveň i to, jaký má vztah k její dceři a manželce svého syna Jakuba Prachaře, Agátě Hanichové. A proč pro ní představovala jejich svatba naprostý šok. Proč oblíbený film Ať žijí duchové provází už od jeho vzniku smrt? Kdo všechno na prokletí přes téměř 40 let staré hudební komedie doplatil a jak? A hlavně, kdo bude další? Vladimír Ráš byl slavným milovníkem v českých filmech. Přesto toužil po úplně jiných rolích. Proč za jeho lásku k Aleně Vránové mohl vlastně i její tehdejší manžel Pavel Kohout? A co napsal krátce před smrtí Vladimír Ráš v dopise své nejmladší dceři Veronice? O tobě vím, že velmi rád zahradničí, že v podstatě by si se mohl kromě muziky živit i jako zahradní architekt. Představ nám prosím tě pár větami svoji zahradku. Už je to tady.
No, vidím, že to není neznámá záležitost. Tak jako, já jsem byl vychovávaný na Moravě, protože my jsme měli obrovskou zahradu a barák na Moravě a to jde do dneška samozřejmě, to tam je. A já jsem vždycky byl nešťastný, když jsem tam musel trhat maliny a vody. A, já nevím, než otrháš tyhle ty jabka, dřív nepůjdeš ven. No jasně, to znám. Otec tyhle ty. Takže jsem to strašně, všechno jsem to uměl, všechno jsem to dělal, sekl jsem trávu, všechno jsem uměl. Ještě s babičkou, když žila moje babička, tak jsem jezdil takzvaně na futro, to jsme jezdili, ona měla dobytek, měla krávy, kozy a všecko, jako prasata jsme měli všechno, teda ne, ale babička. A jako malý kluk, když mi bylo nějakých 10 let, tak jsem si jezdil takhle na bojkoláku, mě vezla na to pole a tak. Takže já jsem zažil takovýto soupěti s přírodou, začal jsem chytat motýly, znal jsem, kde jaký ptáka, kde je v podstatě, který pták zpívá samozřejmě. Mm-hmm. A jako vlastně tak nějak člověk podvědomky pak uplynou léta a tak dále a pak si říkáte, že to jako když najdete, jo. Jako když to člověk najde v podstatě to, že to umí, že ví, jak to, pak najednou jsme koupili tady kousek jako u Prahy, nebo v podstatě dneska už je to zase Praha, na Praze 9 takový pozemek, přes 3000 metrů čtverečních, je to dost velký a v podstatě jsem si říkal, tak co tady, jak jsem si tam vlastně začal vytvářet takové moravské arboretum. Takže se mi líbí nějaký keř, nějaký bonsai, zastříhávám si to do nějakých bonsai, do nějakých tvarů, prostě jezírka, ryby. A teď ještě do toho sbírám, mě baví historie, takže sbírám císaře, panovníky, ano. Co nám tady vládli. Když si tam občas postavíš nějaký minihrad nebo něco takový, fakt? Ty pyramidu tam mám a mám tam Moai z velikonočního ostrovu toho takový. A takový ty plboviny, přesně tak se mi lidi smějou, jak jíš. Ty se směješ nebo pomáháš? Tak směju spíš asi. Ne, ona když jako víš, že tam něco dělám, tak občas, že je to blbý, tak vyběhne a jako pomůže, no ale zase tak já to chápu. Zrovna tak jsem se choval já, že jsem vždycky, když otec začal něco dělat, že jsem se schoval někam a dělal jsem, že jako... Že, to známe všichni, no, to je jasný. Že to nevidím, no. Pak tam tak, máš ještě někde nějaký takový místečko, jakože posezení a tam si dáváš nudle s mákem. Je to tak? Nudle s mákem, to je tvoje nejoblíbenější, mám rád, ano, ale já jim všechno. Já se děsím třeba takového, že bych měl třeba celý život jíst nějaký semínka, nebo nějaký klíčky, nebo nějaké tyhle ty voloviny. Tak to tyhle lidi, kteří to jí, tak bohužel nechápu, co z toho života mají. Jo. To je, takže já jim všechno jím. Maso mám rád mořský pololie, mám rád ovoce, zeleninu, sladký mám rád. Já taky. To je prostě můj takový jeden z hříchů, jako by to sladký. A proto ty nudle s mákem. A nudle s mákem mám rád, no. Jíře, jak to máš ty s volným časem? Sdílíš to tež, co táta? Ne, na zahraničí mě nezdílí. Obávám se, že nikdy nebudu mít dům s 3000 metrů velkou zahradou. Jako, moc práce. Je pravda, že to není úplně můj sen, protože jako takhle, na jednu stranu je to hrozně fajn, že člověk má kam vyjít z Praze, je za zdí, může si lehnout v plavkách a je v pohodě, to je úžasný. Ale ta druhá strana té mince je taková, že kam se člověk podívá, tam může furt pracovat, jak v domě, tak i do barák. No, když teda plujeme o těch vlastně částečně generačních, tedy rozdílných pohledech na třeba na volný čas, co říkáš Facebooku a všem vymoženostem internetu? Já to vůbec neumím, ani radši se v tom nešťourám, protože když něco potřebuji, tak Jiřa mi to najde, nebo to. Manželka, ta vlastně moje stránky, nebo co se týče těchto věcí, tak to mi dělá ona. Co se týče vystoupení, tak samozřejmě mám své stránky, mám tam všechno, pravděpodobně, já jsem se na to nedíval strašně dlouho, co tam mám, co tam nemám. Takže jako já to tak nějak průběžně, o tom vím, že to existuje. Ale nemusíš ale to vyhledávat každý den. To nebaví se v tom nějak. Já obdivuju lidi, kteří od rána do večera koukají do toho a už jsou nervózní, když 10 minut to nemají při ruce, ten mobil nebo to je hrozná závislost, to je vlastně závislost. No. A myslím si, že jestli něco zahubí lidstvo, tak to bude tohleto. Já si to myslím taky. A nebude to dlouho trvat. A Jiřa si určitě myslí něco jiného. No, tak nemyslím si úplně, ale ten Facebook taky není jako vůbec moje ta doména. Myslím, že my to trošku potřebujeme k té práci, času. Že je fajn, když tam člověk může dávat, kde je, co dělá a tak. Ale určitě tam já nedávám rozhodně soukromé věci a neprozrazuju tam na sebe vůbec nic soukromého. Stejně 90% lidí, kteří píšou na ten Facebook, na ty koncerty nechodí. To mám ověřen. Vážně? Fakt to tak je. Jsou zvláštní lidi, kteří v podstatě
možná komunikují se všema, mají rádi takovou tu show branži. Zabírají svoje názory, sami sebe. Mají rádi podle mě skoro všechny a nikoho. Jako tohle, ale potom takový ty řeknou, to já radši půjdu na koncert a tohle to mě tam jako nebaví ty drby a tohle. Je to vlastně, je to drbárna vyloženě. Jako, že, oni se kolikrát tam lidi nezeptají na nic kloudného pořád a kdy přijedete do Uherského Hradiště, kdy přijedete do toho nebo tam a to. A pořád dokola, jo. Tak já říkám, když se podíváte na moje stránky, tam máte napsaný, kde hraju a tam přijedu, jo. Vy koncertujete taky často společně. Shodnete se na repertoáru, na tom, jak to má všechno vypadat? Mluví vám do toho někdo? Vím, že táta, tu jsme si tady trošku naznačili, že jo, že má svůj názor na věci a že si prosadí všechno po svým. Vlastně k tomu ani nikoho dalšího nepotřebuje. Jak to řešíte? Tak já myslím, že teďka momentálně, když budu mluvit vlastně, jak to vypadá na koncertech táty, tak je tam hrozně příjemná a dobrá parta lidí a nemyslím si, že úplně všechno si rozhoduje sám, že je docela i teďka je to fajn parta, který naslouchá, který si myslím, že dokážou přinést nějaký argument, který je prospěšný. Mm-hmm. Takže určitě si myslím, že to je fajn a ty koncerty mají hezkou náladu. Fakt to neříkám proto, že se tady chcem nějak vychloubat, ale jen se vychloubat, že to lidi hodně říkají a že odcházejí tak nějak dobře naladění, mm-hmm. protože si myslím, že něco v té muzice děláme, ať už jedno, jestli si někdo myslí, že dobře nebo špatně, tak si myslím, že to děláme pozitivně. Mm-hmm. A že ty písničky jsou vlastně pozitivní a že se tam snažíme ty lidi dát do dobrý nálady. Což je dneska podle mě fajn v této negativní době. To je asi nejdůležitější. Ale jinak samozřejmě, myslím si, že to je o něm známý, že je samorost a že ten repertoár a všechno má tak, jak chce a že na tom pódiu si dělá to, co chce a tak to ty lidi podle mě chtějí, na to chodějí. A je to taková záruka, kterou oni očekávají. A co se týká mě, tak tam vlastně mám svůj vstup, 3 písniček a tak nějak mě to baví. V podstatě kolikrát taky jako je zájem, aby jela sama a ona radši jede se mnou, protože samozřejmě tam je vidí víc lidí a je to pro ně zajímavější, ale tak na druhou stranu už má i svůj program, kde jezdí tak jako typu 3/4 hodiny třeba se 2 muzikantama nebo jezdí sama třeba. No. Co vás čeká v nejbližší době zajímavého? Na co se hrozně těšíte? A nemusí to být jenom práce. Na co se hrozně těšíme, tak... Třeba jaro nebo léto. To já se těším teda moc, popravdě, popravdě já se moc těším. Už byl mi to rok víc zase už a to je... Hlavně roční práci na zahrádce. To jo, no. Já to se těším a to mě baví tak do června vždycky, pak už mě to taky nemá. Ale to tak chystáme teď spolu duet, no. Chystáme duet, no, konečně, pracuji. Konečně jsem napsal dobrou písničku, takže... Aha. takže se na to docela těším. Teď ještě dolazujeme z okrutou text nějaký, aby to bylo jako duet, protože ono je těžko s dcerou zpívat písničku, aby třeba nebyla moc, my jsme zpívali třeba spolu písničku, aby mohla být v lásce, že jo, ale prostě s dcerou. To není úplně nejvhodnější, no. Já vám přeju, ať uděláte ne jeden duet, ale ještě spoustu krásných duetů spolu. Ať vás to pořád baví, což o tom nepochybuju, že bude. Ať se vám zkrátka daří, na co si vzpomenete a ať se pořád takhle krásně usmíváte jako dneska. Děkuji moc za pozvání. Moc děkuji, že jste přišli do Exkluzivu a na zdraví. A jsme u konce. Studio je prázdné. Možná, že se teď podíváte, kde máte svou oblíbenou desku Dalibora Jandy. A možná zavzpomínáte, při které písničce jste se seznámili. Já si teď taky půjdu nějakou písničku pustit. Tak se mějte moc krásně a za týden zase naschledanou.